Byl jsem v garáži, ruce ještě umazané od oleje, když jsem uslyšel její hlas ostrý a krutý jako břitva. Tatěj, si k smíchu. Maka si zaslouží někoho lepšího než tebe, pořád žijícího v roce 1985, kladivo mi spadlo z ruky na betonovou podlahu dílny v našem malém městečku Rožnov pod Radhoštěm. Se mi bušilo v hrudi a přesto jsem pod kapotou starého favorita paní Novákové zůstal stuhlý. Z kuchyně nad dílnou se linuly další ostré výměny názorů. Samičko, prosím, zněl hlas mojí ženy Veroniky, unavený a obraný zároveň. Tvůj táta maká jak blázen, na co? Na tenhle dílenský krám, odsekla dcera. Strýc Pavel vybudoval impérium, zatímco táta pořád mění olej. A aspoň Pavel ví, jak se má k ženě chovat, ne, srdce mi stuhlo. Pavel můj bratr a teď i mého vlastního dítěte ústa plná jedu. Přel jsem si ruce do montérek a pomalu vystoupal po schodech do domu. V kuchyni stála Veronika u dřezu v perfektně vyžehleném kostýmku z realitní kanceláře. Její 44 a stále přitahuje pohledy. Světle hnědé vlasy měla upravené do volných vlah, které se leskly pod světlem. Sama seděla u baru, tváří hořela vztekem a zklamáním. Dobrý večer, dámy, snažil jsem se usmát, i když věděl, že je to další z mých neúspěchů. Neicku, nezačínej, zastavila mě Veronika pohledem plným výzvy. Začít co? Přišel jsem si pro pivo, odpověděl jsem a otevřel lednici, která byla samozřejmě zase perfektně uspořádaná. Všechno na svém místě, přesně jak to má Veronika ráda, přesně jak by to schválil Pavel. Telefon sama zabzučel. Podívala se na něj a usmála se skutečný úsměv, ne ten, co si nechávala pro mě. Musím jít za kamarády, už je skoro půlnoc, je ti 19, tati, nepotřebuju od tebe večerku, prohlásila. Ten výrok mě zasáhl jako facka. Jsem si vzala kabelku a zamířila ke dveřím, u nichž se ještě otočila a políbením na tvář poděkovala Veronice. Pozdravuj Pavla, až ho zítra uvidíš, dveře se za ní zabouchly. Stáli jsme ve stichlém domě, jen lednice tiše bzučela. Je jen vystresovaná kvůli škole, řekla Veronika nakonec. Je to tak, studoval jsem její tvář, hledal známky lži. Po 20 letech manželství jsem poznal, kdy lže stačilo sebemenší sevření očí, dotek krku. Nebo je něco, co bych měl vědět, zeptal jsem se. Nevím, o čem mluvíš. Pavel se teď často zmiňuje, odvrátila se a začala drhnout talíř, který už byl čistý. Je to tvůj bratr, Neicku. Rodina, co, pomyslel jsem si. Zlatý kluk, co si proplétal životem, zatímco já jsem se lopotil v dílně. Pavel s jeho nemovitostmi, bavorákem a dokonalým úsměvem. Pavel, kterému rodiče nechali většinu majetku, zatímco já dostal dílnu a starosti. Vzal jsem pivo a vrátil se dolů do garáže. Kde bylo všechno jasné. Auto se buď rozbilo, nebo ne. A vždycky se dalo opravit s trochou trpělivosti a správnými nástroji. Ale saminy slova mi rezonovala hlavou, Pavel ví, jak se má k ženě chovat, ne, jak by to mohla vědět. Ráno jsem našel Veroničinu kabelku na kuchyňském stole. Odešla brzo na schůzku s klientem a byla pořád víc a víc zaneprázdněná svou kariérou realitní makléřky. Kabelka byla otevřená a něco mě zaujalo, druhý telefon, černý a lesklý, schovaný za peněženkou. Ruce se mi třásly, když jsem ho zapnul. Bez zámku. Textové zprávy se otevřely jako brána do pekla. Včerejší večer byl úžasný. Nemůžu na tebe přestat myslet. Pavle, kdy už budeme opravdu spolu? Nick je příliš hloupý, aby cokoliv poznal. Vždycky byl. Telefon mi vyklouzl z rukou a dopadl na dlažbu. 20 let manželství, 20 let společného života a můj bratr to celé rozbíjel zvnitřku. Procházel jsem zprávy plné plánování schůzek v motelích na okraji města, posměšky na mou adresu, jak jsem jako manžel a otec selhal. Ten obchod stejně nefunguje, psal Pavel. Až Nick konečně vzdá, koupím ho za pár korun. Pak začneme znovu, ty a já. Vize mi zatemnily oči hněvem. Veronika byla vzdálená, ale já jsem to přičítal jen stresu. Nikdy bych si nepomyslel, že by to mohl být můj vlastní bratr. Zaslechl jsem vrčení garážových vrat. Veroničina Honda přijela ke dveřím. Telefon jsem schoval zpátky do kabelky a stáhl se do dílny, mysl vířila. Za 20 minut se stoupila dolů osprchovaná v riflích a svetru, který jí přilnul k tělu a zvýrazňoval ladné křivky. Jdu nakoupit, chceš něco, zeptala se. Jen pravdu, řekl jsem, aniž bych odložil šroubovák.
Co tím chceš říct, narovnala se a podívala mi se do očí. Kdy jsi dneska ráno, Veroniko? Opravdu? Kají sklouzla k hrdlu. Říkala jsem ti, že mám schůzku v 7 na realitním trhu. Je to konkurence, Neicku, nepochopíš to. Byl to ten známý způsob, jak mě srazit na kolena její ledový tón, který mě ujišťovala, že už nejsem dost dobrý. Máš pravdu, přiznal jsem. Jsem jenom mechanik. Co bych měl vědět o tvrdé práci, povzdechla si, její hlas byl plný frustrace. Co tím myslíš, přitáhl jsem ji znovu k sobě. Tohle už nestačí, Neicku. Vyrostla jsem. Mám ambice. Chci víc. Více čeho? Peněz? Postavení? Zastavila se, oči se jí na okamžik rozšířily. Více? Pavla zašeptala. Zamrzli jsme na sebe přes olejem umazaný beton. 20 let společných vzpomínek se rozpadalo jako res. Jdu nakupovat, řekla nakonec a odešla. Když její auto zmizelo na ulici Jasanové, vzal jsem klíče a vyrazil za ní. Na kraji města stál motel Spící jelen, relikt 50. let, odřená fasáda, blikající neon. Projížděl jsem kolem 1000krát, ale nikdy jsem se nezastavil. Teď jsem zaparkoval naproti a čekal. Ve 2:30 přijel Pavel ve svém stříbrném BMW, vypadal, jako by právě vystoupil z golfového hřiště. O 15 minut později přijela Veroničina Honda a ona bez obav kročila do jeho náruče. Ulíbili se jako puberťáci, její ruce se zamotaly do jeho vlasů. Smála se, poprvé za měsíce jsem slyšel její opravdový smích. Pokoj číslo 237, zapamatoval jsem si číslo, když zmizeli uvnitř. Rada bolela víc, než jsem čekal. Nejen proto, že mě podvádí, ale že byla s Pavlem tak živá, svěží, jakou se mnou už dávno nebyla. Seděl jsem v autě 2 hodiny a představoval si, co se za těmi dveřmi děje. Když vyšli rozcuchaní zářící, pocítil jsem v hrudi něco tvrdého a studeného. Pavel políbil Veroniku na rozloučenou a nasedl do auta. Když couval, vystoupil jsem z auta a postavil se mu do cesty. Zastavil náhle, bledý za volantem. Usmál jsem se s rukama v kapsách. Neicku, co tady děláš, ptal se. To samé bych se mohl zeptat já, bratře. Jeho oči zabloudily ke vchodu motelu, kde Veronika zoufale hledala klíče. Jen jsem se potkal s klientem, řekl Pavlovi. Poslouchej, začal, ale já ho přerušil. Ne, ty poslouchej. Vím všechno. Telefon, zprávy, všechno. Pavelovo přetvářené znepokojení zmizelo a odhalilo něco ošklivějšího. A co s tím uděláš, zeptal se chladně. Otázka mě zaskočila. Bez omluvy, bez studu. Jen chladný výpočet. Co udělám? Přiznej si, Neicku, nikdy jsi pro ně nebyl dost dobrý. Jsem. Nejprve jsem dostal lepší část otcovského dědictví. Teď dostanu tvoji ženu. Možná je čas, abys to přijal, někteří jsou prostě narození vítězi. A odjel. Stál jsem tam se sevřenými pěstmi, zatímco Veronika už zmizela. Tu noc jsem seděl v dílně s pivem a bločkem papíru, psal seznamy, majetky, účty, slabiny. Pavel si myslel, že jsem hlupák, že to vzdám jako vždycky. Mýlil se. Následující ráno pršelo a dům působil jako hrobka. Veronika se pohybovala v kuchyni s ledovým klidem, připravovala kávu a topinky, jako by se nic nestalo. Jako by neviděla, jak jsem ji viděl přitisknutou k Pavlovi u toho motelu včera večer, jak se směje s radostí, kterou jsem u ní neviděl roky. Jsem mi zavolala, ale ani se na mě nepodívala. Zůstávám tento víkend ve škole, řekla jen tak, bez emocí. Pohodlné. Veroničina ruka pevně stiskla hrnek s kávou. Co tím chceš říct, zeptala se. Nic. Jen se zdá, že se všichni v poslední době doma vyhýbají, odpověděl jsem, zatímco jsem sledoval, jak si měří nové náušnice, diamantové pecky, které stály víc než můj měsíční plat. Manikura perfektně upravených nechtů, jemný make-up i v neděli ráno, když jsme neměli kam jít. Oblékala se pro někoho jiného. Musím dnes ukázat dům klientovi, řekla a její úsměv byl křehký jako porcelán. V neděli, zeptal jsem se. Klient má nabitý program, odpověděla bez zaváhání. Hala. Prohlédl jsem si web její realitní kanceláře, žádné nedělní prohlídky. Ale zatím jsem ji nekonfrontoval.
Strávil jsem dopoledne v dílně, rozebíral motor starého favorita paní Novákové a přemýšlel, jak byl Pavel vždycky ten chytrý, ten, kdo uměl vyklouznout z každé situace. Zlatý hoch, co si dokázal získat každého. Ale udělal jedinou chybu. Podcenil mě. Ve 12 jsem zajel do hospody u Omala na Hlavní ulici. Polední špička byla slabá, pár pravidelných zákazníků popíjelo pivo a sledovalo fotbal na staré televizi za barem. Přisedl jsem si k Tomášovi Novotnému, který vedl železářství na rohu. Neicku, dlouho jsme tě neviděli, poklepal mi na rameno. Jak jde práce? Může být líp. Víš, jak to je? Řekni to mně. Ty velké řetězce nás malých ničí, přikývl a objednal další rundu. Alespoň tvůj bratr se má, pokračoval. Viděl jsem ho minulý týden v golfovém klubu, mluvil o nějaký velký developerský zakázce. Udržoval jsem neutrální výraz. Pavel vždycky něco vymýšlel. Chytrý chlap, diverzifikovaný portfolia, víc zdrojů příjmů. To je cesta k úspěchu. Tomáš se naklonil blíž, hlas stišil. Zináma, slyšel jsem, že se zajímá o starý pozemek u rybníka. Když přijde ze zemědělské na stavební, bude to miliarda. A Pavel se snaží být první, kdo na tom vydělá. Zajímavý, řekl jsem. Jasně, tyhle věci trvají, hodně je potřeba namazat, chápeš, Tomáš mrkl. Naštěstí má Pavel kontakty v úřadech. Kontakty. Samozřejmě. Pavel vždycky uměl najít kamarády na správných místech. Ale kontakty jsou taky slabina, když je umíš využít správně. Dopil jsem pivo a vyrazil domů. Veroničina Honda už pryč, určitě za dalším klientem. Využil jsem chvíli a prohledal dům důkladněji. V jejím šperkovnici jsem našel kreditní kartu, kterou jsem nikdy neviděl. Výpisy ukazovaly výdaje v luxusních restauracích, obchodech s krajkovým prádlem a v jednom hotelu v Praze přesně v termínech, kdy tvrdila, že je na služebních cestách. Ve skříni za zimními kabáty se ukrývaly nákupní tašky z obchodů, na které jsme nikdy neměli. Hedvábné halenky, značkové boty, společenské šaty s visačkami. Někdo jí financoval nový životní styl. Na domácím počítači jsem našel další poklady, e-maily s rozvodovým advokátem, předběžné odhady majetku, zprávu soukromého detektiva o mých financích a podnikání. Nejenže měla aféru. Plánovali mou totální zkázu. Zavřel jsem laptop, když se za mnou ozval rachot vchodových dveří. Veronika přišla s nákupními taškami, úsměv měla křehký a napjatý. Jak proběhla prohlídka, zeptal jsem se. Dobře. Velmi slibně odpověděla a vybalovala drahé víno, dovezený sýr a ingredience na jídla, kterým jsem nerozuměl. Možná budu muset víc cestovat, dodala. To je skvělé, miláčku. Jsem na tebe pyšný. Otočila se, jako by mou upřímnost nepředpokládala, a na okamžik jsem zahlédl stín ženy, kterou jsem kdysi miloval. Pak nasadila masku. Půjdu začít vařit. Budu v dílně. V to práci jsem si sedl ke stolu a otevřel laptop. Když Pavel a Veronika chtěli hrát hry, potřeboval jsem znát pravidla. Zápisy z jednání úřadu byly veřejné. Pavelovo jméno se objevovalo často žádosti o změnu územního plánu a developerské projekty. Budoval impérium, zatímco já opravoval karburátory a měnil olej. Ale říše má slabá místa. Prohlížel jsem majetkové záznamy, živnostenské listy, žádosti o úvěry. Vynořil se vzorec. Pavel byl předlužený, půjčoval si na budoucí zisky z projektů, které ještě nebyly schválené. Jeho cashflow záviselo na dokonalém načasování a souhlasu úřadů. Jediné zpoždění by mohlo všechno zbořit. A já už měl plán. Ráno jsem si vzal den volna a vyrazil na okresní úřad do Valašského Meziříčí. Veřejné záznamy jsou paráda, otevřené, průhledné a úplně legální. Zvenku vypadalo Pavelovo impérium skvěle, ale papíry ukazovaly pravdu, předlužení, blížící se splátky, podivní společníci. Balancoval na hraně propasti a věděl to. Odpoledne jsem navštívil 3 banky, kde měl půjčky. Nebyl jsem žádný podvodník, jen zvědavý zákazník, co se ptal na investice, zmínil nejistotu trhu a zpochybnil zemědělské využití pozemků. Bankéři jsou nervózní tvorové, zasijete semínko pochybností a oni si hned začnou klást vlastní otázky. Ve středu jsem kontaktoval každého člena územního výboru. Ne proto, abych Pavla škodil přímo, to by bylo moc nápadné.
Předstíral jsem znepokojeného občana, co se stará o odpovědný rozvoj. Kladl jsem rozumné otázky o dopadu na životní prostředí, dopravní zátěži, nákladech na infrastrukturu. Chtěl jsem být vidět, zapamatovat se hlas rozumnosti uprostřed slepých razítek. Ve čtvrtek večer zazvonil telefon. Pavel. Neicku, musíme si promluvit. O čem? Víš moc dobře o čem. Cože? Slyšel jsem, že se tady šíří, že se ptáš po městě. Už se nehraj, vím, že víš o Veronice a mě. Jeho přiznání mě udeřilo jako facka. Žádné výmluvy, žádné omluvy, jen faktická konstatování mého vlastního zničení. Vážně? Co chceš? Peníze? Chceš mě koupit? Chci to udělat jednodušší pro všechny. Veronika podá rozvod příští týden. Můžeš bojovat, táhnout to soudy, nebo být chytrý. Vezmi si dohodu. Začni znovu jinde. Jinde, zeptal jsem se. Tohle město je na nás oba moc malý, Neicku. Vždycky to tak bylo. Je čas to přijmout. Hovor skončil. Seděl jsem v dílně mezi nářadím a stroji, co byly mým životem. Pavel měl pravdu v jedné věci, tohle město bylo malé. Ale já neodcházím. Pátek ráno mi doručil kurýr rozvodové papíry. Veronika odešla brzo do práce, vyhýbala se konfrontaci. Ani teď se na mě nedokázala podívat. S ranní kávou jsem si pročetl dokumenty. Chtěla všechno dům, polovinu dílny, výživné, plnou péči 8, i když jí bylo 19. Zanechala mě z dluhy a dílnou plnou nástrojů. Telefon zavibroval. SMS otcem, máma mi řekla, že jste přestali předstírat. Nečekej, že přijedu na návštěvu do tvého bytu. Je ti líto, neboj, seš v pohodě, tati, jen ledabylé odmítnutí, jako kdyby se 20 let manželství rozpadalo a byla to moje vina. Zajel jsem do banky, kde jsem měl firemní účty 15 let. Janet Moravcová, vedoucí pobočky, mě přivítala profesionálním soucitem. Slyšela jsem o rozvodu, Neicku. Je mi to líto. Díky, Janet. Musím udělat pár změn na účtech. Samozřejmě. S čím pomohu? Podal jsem jí připravené papíry. Chci převést firemní majetky do nové společnosti s ručením omezeným, restrukturalizovat půjčky a založit samostatné provozní účty. Zamračila se, když dokumenty prohlížela. To je dost složité, Neicku. Jsi si jistý, že to chceš dělat bez právníka? Udělala jsem si domácí úkoly. Všechno je v pořádku. A taky bylo. Dílna byla moje, zděděná po otci, s jasným vlastnictvím. Veronika na ní neměla právní nárok, i když to tvrdila v rozvodových papírech. Dopoledne jsem převedl všechny firemní majetky do nové společnosti, kterou nemohla ani šáhnout. Osobní účty byly jiná věc, ty půjdou do rozvodu. Ale firma byla moje. Další zastávka, úřad územního plánování. Paní Sandra Černá, vedoucí oddělení, zvedla oči z počítače překvapeně. Co vás sem přivádí? Chtěl bych podat formální připomínku k žádosti o změnu územního plánu na pozemek u rybníka Morrison. Přijala můj pečlivě připravený dokument 5 stran s ekologickými obavami, analýzou dopravního zatížení a otázkami na náklady infrastruktury. To je velmi důkladné, řekla, když text procházela. Budeme se muset těmito věcmi zabývat před dalším jednáním. Vím, že to může trvat, přitakal jsem. Jo, hlavně s takhle podrobnými připomínkami může rozhodování trvat měsíce. Měsíce. Pavelovi splátky měly přijít do 60 dnů. Odpoledne jsem strávil v železářství u Tomáše, bavil se s jeho zákazníky. Ve městě se slova rychle šíří a já chtěl kontrolovat, jak se povídá. Kromě toho Neickyho a Veroniky slyšel jsem paní Novákovou, jak mluví s sousedkou. Ale vždycky jsem si říkala, co to má za ty pozdní schůzky, odvětila sousedka. Schůzky s klienty, říkávala, přikývla Nováková. Ale schůzky zpravidla neznamenají nové krajkové prádlo z Victoria's Secret. Už klíbil jsem se. Malá města mají svoje výhody. Ten večer Veronika přišla domů s pytlíkem čínského jídla a úsměvem, který byl tak křehký, že mohl prasknout pod tíhou celého světa. Myslela jsem, že si dáme společnou večeři, řekla tiše. Jak civilizované, odvětil jsem sarkasticky a posadil se ke stolu.
Seděli jsme tam jako dva cizí lidé, pomalu si brali sousta nudlí a vyhýbali se pohledu do očí. Dokumenty jsou jen začátek, pronesla Veronika nakonec. Můžeme to vyřešit smírně, vyjednávat. Opravdu, zeptal jsem se a sledoval, jak jí ruce nervózně poklepávají na okraj talíře. Chci, aby to bylo ošklivé, Neicku. Je na to trochu pozdě, nemyslíš, její tvář zrudla. Vím, že jsi naštvaný. Máš k tomu právo. Ale můžeme to zvládnout jako dospělí. Dospělí, zopakoval jsem pomalu, jako by to slovo chutnalo hořce. Je to to, co dospělí dělají? Podvádějí manželku bratra v motelu? Její tvář se zrudla ještě víc. Neicku, nebo možná dospělí plánují finanční zničení svého manžela, zatímco předstírají, že pracují přes čas. To nechápu. Vysvětli mi to. Otočila se ke oknu zády, hlas měla chladný. Odcizili jsme se, Neicku. Stává se to. Lidé se mění. Lidé se mění, nebo je někdo okouzlený penězi a postavením, zeptal jsem se. Není fér, že? Kdy ses začala starat o značkové šaty a drahé víno? Kdy se náš život stal nedostatečným? Otočila se a v očích měla slzy. Na chvíli jsem si myslel, že řekne pravdu. Pavel mě zase dělá živou, řekla tiše. Když jsem s ním, vzpomínám, kým jsem bývala, než mě tenhle maloměstský život uvěznil. Uvěznil, vydechl jsem. Ne tak, přerušila mě. No, to přesně myslím. Tento dům, toto město, ty jsme jen překážky v životě, který si myslím, že si zasloužím. Chci víc než tohle, Neicku. Je to tak špatné, že musíš zničit všechno, co jsme spolu vybudovali? Zanechal jsem ji stát v kuchyni a šel dolů do dílny. Známý pach motorového oleje a kovu mě uklidnil. Tohle byla poctivá práce, která přinášela výsledky. Telefon zazvonil. Číslo Pavla. Ty hajzle, začal bez pozdravu. Dobrý večer, bratře, odpověděl jsem a povzdechl si. Vím, co děláš. To s územním plánem, bankami, všechno. Cože? Snažíš se sabotovat moje obchody. Jen využívám svých práv jako znepokojený občan. Tohle je moje živobytí, Neicku. Vtipné. Myslel jsem, že teď je to tvoje živobytí, když máš Veroniku. Na druhé straně nastalo ticho. Tuhle situaci nezastavíš. Rozvod proběhne a Veronika bude se mnou. Jen si to stěžuješ. Možná. Nebo možná právě začínám. Co tím chceš říct? To zjistíš. Zavěsil jsem a vrátil se k práci. Favorit paní Novákové konečně zaburácel, motor běžel tiše a spolehlivě jako spokojená kočka. Některé věci se dají opravit správnými nástroji a trpělivostí. Jiné si vyžadují úplně jiný přístup. Bylo sobotní ráno, když jsem pracoval pod kapotou starého Škody Felicie, když jsem uslyšel hlasy na příjezdové cestě. Skrz okna dílny jsem spatřil 3 známé postavy, bývalé kamarády z Rožnova, Michala, Roberta a Honzu. Když jsme nerozluční od střední školy, pravidelně jsme hrávali poker a jezdili na ryby. No, byli jsme. Otřel jsem si ruce do montérek a vyšel ven. Pánové, co vás sem přivádí, pozdravil jsem je. Michal udělal krok vpřed, jeho výraz byl nepříjemný. Musíme si promluvit, Neicku, o tom, co děláš Pavlovi. V žaludku mi stuhlo. Co dělám Pavlovi? Robert se nervózně přemístil na nohou. Pojď, chlape, víme o tom územním plánu, o těch dotazech, co kladeš kolem města. Jsem zodpovědný občan, řekl jsem. Snažíš se zničit podnikání svého bratra, pronesl Honza otevřeně. Kvůli ženě. Jeho slova bolela víc, než jsem čekal. Ti muži byli na mém svatebním obřadu, drželi jsem, když byla miminko, pili se mnou pivo a sdíleli život. Poslal vás Pavel, zeptal jsem se. Nikdo nás neposlal, odpověděl Michal. Jsme tady jako přátelé. Přátelé, zasmál jsem se, ale v hlase nebyl žádný humor. Chápu, že ti to bolí. Veronika tě podvedla a to je hrozné. Ale tohle, co děláš, není zdravé. Podíval jsem se jeden na druhého. Michal, který vedl úspěšnou pojišťovnu, Robert, právník s politickými ambicemi a Honza, majitel několika restaurací, všichni ve společnosti Pavla. Řeknu vám něco, začal jsem. Kdyby vaše ženy spaly s vašimi bratry, co byste dělali?
Vyměnili si pohledy. Robert odkašlal. Vyřešili bychom to mezi sebou jako dospělí. Dospělý, opakoval jsem sarkasticky. To slovo pořád slýchám. Protože o tom to je, řekl Honza. Dospělost znamená přijmout, že manželství končí a jít dál s důstojností. Důstojností, přikývl jsem pomalu. Měl Pavel důstojnost, když spal se mnou za zády? To je mezi vámi, odpověděl Michal. Ale snažit se zničit jeho živobytí je jen pomsta. A co 20 let svatebních slibů, zeptal jsem se. Jsou to jen slova? Robert začal. Ne, Icku, poslouchej. Ne, ty poslouchej. Dal jsem jí všechno. Pracoval jsem 60 hodin týdně, abych nám zajistil život. Posílal jsem sem na soukromou školu, platil taneční kurzy, letní tábory, vysokou školu. Opravoval všechno, co se pokazilo, podporoval její kariéru. Nikdy jsem si nestěžoval, když se rozhodla, že je lepší než ten, kdo jí postavil pohodlný život. Stáli tam v tichu, vyhýbali se mému pohledu. A můj vlastní bratr, pokračoval jsem mu půjčoval peníze, když začínal, doporučoval jsem ho řemeslníkům, zval na rodinné oslavy, svátky, narozeniny. Víme, že tě to bolí, začal Michal. Bolí, zasmál jsem se, ale bez radosti. Jsem zničený. Moje žena mě plánuje finančně zničit se svým bratrem v levném motelu. A teď mi přátelé přicházejí říct, abych to řešil s důstojností? To jsme neříkali, protestoval Robert. Nepřipadá vám to tak? Žádají mě, abych se poddal, vzdal se Veroniky, rodiny, sebeúcty. Přijal to jako poslušný trpitel. Honza udělal krok vpřed. Jsi dramatický, Nejcku. Lidově se rozvádějí, stává se to. Lidově se rozvádějí, zopakoval jsem. Ale ne všichni spiknou s rodinou, aby zničili manželův biznis. Ukázal jsem jim telefon s obrazovkami e-mailu Veroniky s rozvodovým právníkem, plány na rozdělení dílny, nucený prodej, dluhy, nic pro mě. Na mě nezanechává. Na mě ničí. S Pavlovou pomocí. Četli v tichosti, jejich výrazy se měnily. Ježíši, zamumlal Michal. Stále myslíš, že to mám řešit s důstojností? Robert vrátil telefon. Je to složitější, než jsme mysleli. Ale Nejcku, řekl Honza opatrně, to, co děláš Pavlovi, všechny ty zdržovací taktiky, otázky bankám, úřadům, je to legální, oprávněné. Pokud jeho biznis nemůže přežít základní prověrku, možná nemá existovat. To není pointa, oponoval Michal. Jde o to, že používáš veřejné fórum k řešení osobní záležitosti a on ničí můj soukromý život s mou ženou. Připadá mi to férové? Stáli jsme tam v trapném tichu, 20 let přátelství se rozpadalo jako res. Nemůžeme to podporovat, řekl nakonec Robert. Co Pavel a Veronika udělali, bylo špatné, ale tohle pomstychtivé jednání ne. Otočil jsem se k dílně. Ale neříkejte mi, jak řešit svou vlastní zkázu. Nejcku, počkej, volal Michal. Zastavil jsem se, ale neotočil se. Jsme pořád tvoji přátelé, řekl. Ale nemůžeme tě sledovat, jak se ničíš pomstou. Tak na to nekoukejte. Slyšel jsem zavření dveří, start motorů, štěkot štěrku pod pneumatikami. Když zvuky utichly, byl jsem opět sám, obklopený vůní motorového oleje a spolehlivostí spalovacího motoru. Odpoledne zazvonil telefon, volali Pavel, Veronika i jsem z Vysoké. Všechny jsem nechal na záznamníku. Zprávy ukazovaly, že mí bývalí přátelé nahlásili mé kroky. Tlak rostl, abych byl rozumný, přijal realitu a šel dál s důstojností. Ale udělali jednu zásadní chybu. Prozradili své skutečné loajality. Když se musí volit mezi nevěrnými bratry a zrazenými manželi, mezi ženami hledajícími peníze a věrnými partnery, vybrali peníze a postavení místo pravdy a věrnosti. Dobře. Pokud jsem měl být v tom boji sám, udělám to pořádně. Večer jsem zkoumal Pavlovi obchodní partnery, investory a věřitele. Internet je nádherný. Firemní záznamy, pozemkové dokumenty, soudní spisy, vše na pár kliknutí. Pavlovo impérium stálo na vztazích a pověsti. Byl to zlatý hoch, šarmantní muž, který si získal všechny. Ale pověst je křehká věc. Den městských slavností naplnil náměstí vůní trdelníků a smíchem dětí. Neplánoval jsem jít, ale když jsem viděl shluk lidí kolem pódia, rozhodl jsem se to zkusit.
Pavel stál před mikrofonem oblečený v tmavě modrém saku a béžových kalhotách, působil, jako by právě vystoupil z módního časopisu. Za ním visel banner s nápisem Forest Development, budujeme budoucnost našeho města. S projektem pozemku Morrison přineseme do našeho města 300 nových pracovních míst, moderní vybavení a zvýšíme příjmy na školství a infrastrukturu, hlásal k publiku. Z publika zazníval potlesk, několik členů územního výboru sedělo v první řadě a přikyvovalo. Tohle je přesně ten typ investice, kterou naše komunita potřebuje, pokračoval Pavel. Příliš často nás strach z nového brzdí v pokroku. Proplížil jsem se davem blíž k pódiu. Pavlově oči mě zahlédly a na okamžik mu jeho sebevědomý úsměv povadl. Samozřejmě, řekl rychle, zodpovědný rozvoj vyžaduje pečlivé plánování a zapojení komunity. Vítáme všechny dotazy a připomínky. Mám otázku, ozval jsem se hlasitě, aby mě všichni slyšeli. Neicku, rád tě vidím, usmál se Pavel, jako by nic. Ne, bratře, odpověděl jsem s lehkou ironií. Zajímalo by mě, zda byly dokončeny environmentální studie? Už se spolupracujeme se všemi regulačními orgány, odpověděl rychle. Neptal jsem se na spolupráci, zopakoval jsem. Byly studie dokončeny? Jeho úsměv stuhl. Proces je stále v běhu, takže zatím ne. Otočil jsem se k publiku. Dámy a pánové, můj bratr chce postavit 300 domů na mokřadní půdě bez dokončení povinných environmentálních studií. Z davu zazněly šušťavé hlasy. Paní Sandra Černá z územního výboru vypadala nepříjemně. Teď Neicku, snažil se Pavel převzít kontrolu, vím, že máš osobní problémy, ale toto není správné místo. Osobní problémy, zasmál jsem se. Tak tomu teď říkáme? Dav byl plně zaujatý, napjatý jako před hrou. Pavel zbledl. Možná bychom to měli řešit soukromně, navrhl nesměle. Proč, zeptal jsem se. Ty máš problém, že já veřejně mluvím o tvých? Vlastněj si je s ní měsíc co týden v motelu spící jelen, zatímco já platím její kreditní karty, vyhrkli jsem. Dav explodoval. Pavel ustoupil od mikrofonu, jako by se dotkl něčeho jedovatého. Nehovoř o tom, že plánujete mou finanční zkázu a předstíráte starost o rodinu. To stačí, vykřikl a snažil se mikrofon chytit. Byl jsem rychlejší. 20 let práce rukama mě udrželo v lepší kondici než jeho život v country klubu. Pracujeme s dluhy, které Pavlovo impérium sotva zvládá, řekl jsem do mikrofonu. Využívá informace od své ženy o rozhodnutích územního výboru k manipulaci s hodnotou nemovitostí. Jsi blázen, vykřikl a skočil na mě. S prudkým pohybem jsem se vyhnul a on zakopl, vlasy mu spadly do očí a saka se mu roztrhlo na rameni. Usmál jsem se. Mám zavolat Veroniku, aby vysvětlila výpisy z kreditních karet za krajkové prádlo a hotely? E-maily s rozvodovým právníkem, jak skrýt majetek? Pavel se pokusil udeřit znovu. Uchopil jsem mu zápěstí a otočil je, až se skácel na kolena. 20 let, řekl jsem do mikrofonu, 20 let jsem ji podporoval, miloval a stavěl si s ní život. A můj vlastní bratr, moje krev, se rozhodl to všechno zničit pro zábavu. Pustil jsem ho a udělal krok zpět. Zvedal se rudý z hanby a porážky. Chcete vědět, co je charakter? Zeptal jsem se publika. Kdo jsou ti, kterým dáváte svou důvěru? Jsou to lidé, kteří pro zábavu rozbíjejí rodiny. V dálce se ozvala siréna. Policistka Magdalena Novotná prošla davem. Odložte mikrofon, pane Foreste. Zvedl jsem ruce. Jen uplatňuji své právo na svobodu projevu. Magdo, rušíš klid, ozval se Pavel. Ale ruším něco jiného, zeptala se policistka. Zatkněte ho. Útočil na mě. Otočil jsem se k němu. Vypadá to spíš, že jsi si vzal špatný míček a minul. Ty hajzle. Ne, ty jsi hajzl. Já jsem ten, kdo se konečně rozhodl přestat to brát. Magdalena nás od sebe oddělila. Stačí, pánové. Dav bzučel vzrušením, všichni to natáčeli na telefony. Tohle se za hodinu rozšíří po celé republice. Paní Novotná, obrátil jsem se na policistku, rád bych podal stížnost za nevěru a maření rodinných vztahů. Neicku, to je u nás pořád nelegální. Podívej se do zákona. Pavel zbledl. Obvinění z nevěry by zničilo jeho reputaci, vztahy, postavení ve společnosti. Nemůžeš nic dokázat, řekl. Ukázal jsem telefon.
Vsadíš se? Mám fotky, zprávy, výpisy z karet, účtenky z hotelů. 20 let manželství dává přístup k mnoha finančním záznamům. To jsou soukromé věci, bránil se Pavel. Už ne? Policistka se na nás oba podívala, očividně mimo svou komfortní zónu. Myslím, že by se všichni měli uklidnit. A paní Nováková, ozval se hlas z davu. Viděla jsem je sama. Pavel a Veronika v motelu Spící jelen minulý úterý. Další lidé přidávali svědectví. To je absurdní, bránil se Pavel. Nick má psychický problém. Tohle jsou fakta, ozval se Tomáš Novotný. Viděl jsem vás v Romanově restauraci minulý měsíc, drželi jste se za ruce jako puberťáci. A já viděla Veroniku odcházet z motelu, přidala se Jana Moravcová z banky. Uprostřed odpoledne v úterý. Jaká realitní schůzka se koná v motelu? Pavel otevřel a zavřel ústa jako ryba bez vody. Chcete mi zničit rodinu? Fajn, řekl jsem. Ale vezmu tě s sebou. Otočil jsem se k davu. Dámy a pánové, takhle vypadá pokrok v našem městě. Lidé, kteří lžou svým rodinám, podvádějí s bratry, staví impéria na podvodech a lžích. To jsou ti, kterým věříte z budoucností své komunity. Policistka mě chytila za ruku. Pane Foreste, jdete se mnou. Samozřejmě, usmál jsem se Pavlovi naposledy. Uvidíme se u soudu, bratře. Jak mě vedli pryč, slyšel jsem šepot davu, cvakání fotoaparátu a bzučení největšího skandálu v našem městě za poslední léta. Pavel stál sám na pódiu, jeho dokonalý svět se rozpadal kolem něj. Jeho developerské projekty skolabují během dnů. Žádná banka mu už nepůjčí. Žádný investor mu nebude věřit. A územní výbor mu žádné projekty neschválí. Veroničina kariéra realitní makléřky je také u konce. Kdo by svěřil svůj největší majetek ženě, která není věrná vlastnímu manželovi? A moji bývalí přátelé, co si zvolili stranu proti mně? Budou s tím žít. Budou vědět, že podporovali nevěru a zradu místo loajality a pravdy. Policie odjela z náměstí, zanechávajíc za sebou trosky mého starého života. Ale když jsem sledoval, jak dav mizí, cítím něco, co jsem už dlouho necítil. Mír. Chtěli mě zničit potichu, soukromně, správníky a papíry. Já jsem jejich zradu vytáhl na světlo. Některé ohně prostě musí hořet. Dny po veřejném skandálu byly jako jízda na horské dráze bez bezpečnostních pásů. Rožnov se bavil, šuškalo se a já se snažil najít nový směr ve svém životě, který se právě rozpadl na kusy. V dílně jsem trávil většinu času, to byla moje pevnost. Čistý vzduch, vůně motorového oleje a kovu. Práce, která měla jasná pravidla a výsledky. Veronika byla pryč, Pavel zmizel z města a jsem se zdála být jako duch, ztracená mezi školou a rodinným chaosem. Jednoho odpoledne, když jsem právě měnil zapalovací svíčky na starém favoritu, zazvonil telefon. Neznámé číslo. Dobrý den, pane Foreste, ozval se chladný hlas na druhé straně. Jmenuji se Lenka Dvořáková a jsem soukromá vyšetřovatelka. Měl bych pro vás několik informací, které by vás mohly zajímat. Zvedl jsem obočí. O co jde? Že žena a bratr nejsou jediní, kdo vás zradili. Existuje něco, co byste měli vědět, než začnete plánovat další kroky. Její slova mě zaujala. Pokračujte, řekl jsem. Ale raději bych se s vámi setkala osobně. Můžeme se sejít dnes večer v kavárně u Černého orla? Přemýšlel jsem chvíli. Dobře, budu tam. Večer jsem dorazil do kavárny, kde na mě čekala žena s krátkými tmavými vlasy a pronikavýma očima. Má na sobě jednoduché černé tričko a džíny, ale její postoj a výraz naznačovali, že není někdo, s kým by se mělo lehce zahrávat. Pane Foreste, prošla jsem vaše rodinné záležitosti a podnikání vašeho bratra. Je toho víc, než si myslíte. Jako co, zeptal jsem se opatrně. Pavel není jen developer. Je zapletený do několika špinavých obchodů s nemovitostmi, praní špinavých peněz a možná i korupce na úřadech. Zatnul jsem pěsti. A co s tím můžu dělat? Mám důkazy, ale potřebuju vaši spolupráci. Pokud se rozhodnete jednat, můžeme tyto informace využít k tomu, abych ho zničili úplně. Zaváhal jsem. Byl jsem unavený a zraněný, ale zároveň cítil, že je čas jít do boje naplno.
Co ode mě chcete, zeptal jsem se. Nejdřív musíte být opatrný. Pavel má lidi všude. Musíme jednat tiše a chytře. Usadil jsem se a poprvé po dlouhé době pocítil, že mám v rukou zbraň, kterou můžu použít. Dobře, Lenko. Jsem připraven. Zatímco jsme plánovali další kroky, venku se začalo stmívat a na Rožnovské ulici padal tichý závoj noci. Ale jedna věc byla jistá, tenhle boj ještě nekončí. Naopak právě začíná. Následující dny jsem se ponořil do spolupráce s Lenkou. A to žena, která věděla, jak se pohybovat v zákulisí, kde se rozhoduje o osudech lidí a kde pravda často mizí pod vrstvou lží a manipulací. Každé setkání bylo jako šachová partie, jeden krok dopředu, dva zpátky, ale já už neměl co ztratit. Lenka mi předala složku plnou dokumentů, fotografií a zvukových nahrávek. Pavel nebyl jen obyčejný podvodník, jak jsem si myslel. Byl to mistr manipulace, jeho impérium bylo postavené na lžích, úplatcích a vydírání. S jeho pomocí Veronika nejenže plánovala mou finanční zkázu, ale také se snažila získat vliv ve městě, aby nám zkomplikovala život ještě víc. Jednoho večera, když jsem procházel složky, zazvonil telefon. Na displeji blikalo neznámé číslo. Opatrně jsem zvedl. Neicku, ozval se hlas, který jsem nečekal, byl to Pavel. Měl bys přestat šlapat na mé teritorium. Chci jít dál, ale jestli budeš pokračovat, nebude to pro tebe dobré. Se mi bušilo, ale hlas jsem si udržel pevný. Tohle už není o tobě, Pavle. Je to o tom, co jsi udělal naší rodině. Myslíš si, že jsi silnější než jsi, zavrčel a zavěsil. Tahle výhruška mě nerozhodila, spíš naopak rozmíchala plamen mého odhodlání. Další den jsem šel za Tomášem Novotným do železářství. Chtěl jsem zjistit, jestli je někdo další, kdo by mohl mít informace o Pavlových temných praktikách. Tomáš mě přivítal s úsměvem, ale v očích měl pochybnosti. Neicku, pojďme si to sednout. Mám pár věcí, o kterých bych ti rád řekl, ale nejsou pro každého. Sedli jsme si v koutku obchodu a Tomáš začal vyprávět o podezřelých transakcích, o lidech, kteří se Pavlovi začínají vyhýbat a o tom, jak se situace ve městě pomalu mění. Pavel už není ten neporazitelný zlatý hoch, řekl tiše. Začíná ztrácet kontrolu. Cítil jsem, jak se pomalu rodí naděje. Ale věděl jsem, že Pavel nezůstane jen stát a nechat se zničit. Připravoval protiútok. A já musel být připravený. Večer jsem se opět setkal s Lenkou, plánovali jsme další kroky. Každý krok byl pečlivě promyšlený, každý tah na šachovnici měl svůj smysl. Musíme ho dostat tam, kde to bolí nejvíc, řekla Lenka. A to není jen jeho biznis. Co tím myslíš, zeptal jsem se. Je to i o jeho tajemstvích, o věcech, které si myslí, že jsou ukryté. Pohledy nám skřížily stíny pod lampou. Bylo jasné, že tenhle boj bude tvrdý. Ale já už jsem nebyl tím mužem, který se nechal umlčet. Byl jsem připravený vzít zpět vše, co mi bylo ukradeno. A nic mě nezastaví. Po týdnech plánování a sbírání důkazů přišel moment, kdy jsme s Lenkou zahájili ofenzívu. Začali jsme pomalu, nenápadně zasévali jsme pochybnosti mezi Pavlovy obchodní partnery, zdroje financování a úředníky, kteří měli podepsat jeho projekty. Rozhodně to nebyla žádná hra pro slabé povahy. Jednoho rána jsem dostal anonymní zprávu. Máš pravdu, Neicku. Pavel skrývá víc, než si myslíš, spolu s tím přišel balíček fotek setkání Pavla s neznámými muži v temných zákoutích Valašska, výměna obálek a podezřelé telefonáty. Byl to jasný důkaz, že Pavel nehrál fér. S tímto materiálem jsme se obrátili na místní noviny. Redaktor byl překvapený, ale zároveň připravený věci zveřejnit. Věděl, že takový příběh rozvíří nejen Rožnov, ale možná i celý region. Večer před zveřejněním jsem seděl v dílně, díval se na fotografie a přemýšlel o tom, jak daleko jsme došli. Byl to boj o všechno, o rodinu, o život, o pravdu. Náhle zazvonil telefon. Veronika. Neicku, musíme mluvit, řekla tiše, její hlas byl plný výčitek. Je už pozdě, Veroniko, odpověděl jsem. Něco se změnilo. A ty už nemůžeš utíkat. Co máš na mysli? Věci vyjdou najevo. A já už nejsem ten muž, kterého jsi znala. Zavěsila bez dalšího slova. Ráno vyšlo slunce nad Rožnovem a noviny byly plné zpráv o Pavlových praktikách. Zpráva jako lavina zasáhla celou komunitu.
Pavel byl konfrontován, jeho spojenci začali couvat a on sám vypadal jako muž, který ztratil půdu pod nohama. Ale ani teď to nekončilo. Pavel se obrátil na staré známé, kteří mu slíbili pomoc. V ulicích se začaly šířit nejasné hrozby a napětí rostlo. Jednou večer, když jsem zavíral dílnu, našel jsem na stole obálku bez jména. Uvnitř byla fotografie mé dcery Sem, jak odchází z univerzity v Ostravě a výhružný vzkaz: chceš-li, aby byla v bezpečí, přestaň. Srdce mi stuhlo. Věděl jsem, že Pavel nezastaví před ničím. Ale já taky ne. Ten boj už nebyl jen o mně. Byl o tom, koho miluji. A já jsem byl připravený postavit se za ně. I kdyby to mělo znamenat vše ztratit. Byla to nejtemnější noc, jakou si pamatuji. V dílně jsem seděl s hlavou v dlaních, když mi zazvonil telefon. Na displeji blikalo číslo, které jsem nechtěl nikdy vidět. Pavel. Neicku zněl jeho hlas chladně a bez emocí. Už si dost daleko. Teď jde o všechno. Co chceš, zeptal jsem se pevně, i když mi v hrudi bušilo a myšlenky se mísily v chaosu. Jednu poslední šanci. Přestaň. Jinak to nebude jen o tobě a Sem. Bude to o celé rodině. Nikdy, řekl jsem tiše, ale rozhodně. Zavěsil. Věděl jsem, že Pavel myslí vážně. Hrozba nebyla jen prázdná slova. Následující ráno jsem se probudil s jedinou myšlenkou ochránit to, co mi ještě zbylo. Zavolal jsem Sem. Musíme si promluvit, řekl jsem. Tatínku, věřím ti, odpověděla s jistotou v hlase. Jsem připravená na cokoliv. Společně jsme začali plánovat, jak se postavit proti tlaku, který na nás Pavel vyvíjel. A to bitva, kterou jsme museli vyhrát. Večer jsem se setkal s Lenkou a několika dalšími lidmi, kteří stáli na naší straně. Vznikal plán pečlivě promyšlený a riskantní. Pak přišel den, kdy přišla zpráva, která všechno změnila. Sem byla unesena. Bez jediného varování zmizela z univerzity. Policie byla bezradná, já zoufalý. Ale nevzdal jsem se. S Lenkou jsme zahájili pátrání na vlastní pěst, spojili jsme se s lidmi z podsvětí, kteří měli informace o Pavlových spojencích. Každý krok nás přibližoval k pravdě, ale také k nebezpečí. Věděl jsem, že jediný způsob, jak zachránit Sem, je ukončit vše jednou provždy, rozbít Pavlovo impérium na kousky. Když to ale dokážu, čeká mě poslední, nejtěžší zkouška. Otázka, kterou si kladu denně, dokážu zachránit dceru, aniž bych ztratil sám sebe? Příběh nekončí. Pravda má své temné stránky. A já jsem připravený je odhalit.